Chceš mít Maky nebo Vendu v kapsičce? Tak si objednej nový tričko, který je už nově dostupný na našem e-shopu. Dostupná je jak Maky v kapse, tak i Venda v kapse. Odkaz máš v popisku videjka, nebo jednoduše www.vendalieshop.cz. Užij si videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Find the Button a dělal nám to kus kýsek. Aka to není jako přímo pro nás, to je jako, že jenom taky prostě no hodněji. Dělal prostě tuhle tu hru. To je jedno. Kam máme jít? Máš tady tři, dvě možnosti, jenom zatím tady jsou coming soon. Dvě možnosti, tady coming soon, jasný. To bychom třeba mohli natočit, že třeba příště uvidíme, jak to dopadne. Třeba jo. A vždycky jako podle mě předpokládám, že když jakoby vlezeš do toho easy, tak ono ti to asi někam nejspíš hodí. Někam hodí, ano. Okej, máme tady button, teda Maky. Stromy. Jo. Schválně, najdi ho, já už ho našel, já už jo? Ho vidím. Sakra. Počkej, jo. Teďka to není výjimečný. To je pro každýho. Ha, to je dobře, protože jestli si pamatujete, nebo kdo viděl jakoby nějaký to find button od nás, tak nás vždycky štve, že když najednou se k nám někdo jako rychleji dostane, než my to stíháme jakoby dodělat, to je vždycky, když to hledáme, tak pak, když my najdeme tlačítko, tak oni proběhnou s náma. Nebo my s nima, že jo? No. Tak tohle je zase dobrý, že to každý má vlastně svoje. Jo, a mám. Máš z téhle strany, jo? Jo. Hele, tak teď tentokrát bys mi to nemusel říkat. Dobře, a jinak teda je vidět, že když to jednou zmáčkneš, tak nemáš nějaký časový limit, což je dobrý. Jo, to je pravda. Že to bylo předtím, jakže máš časový limit, to bylo právě proto, že tam byli asi všichni, no. Je? A jo, hustý. Ale mě to nejde zmáčknout. Makina v ufu. Mně to nejde ale zmáčknout. Dej já si... už jo. Jo, takhle. Počkej, Maky, já si udělám fotku, jak seš to UFO. Dobře. Maky je unášena UFem. Okej. Okay. Který má tlačítko, které potřebujeme. Ano. Tak, uteč. Dobrý, už taky zmáčknu a jdem. Jo, aha, jasný. Ty když to zmáčkneš, tak už to máš automaticky otevřený. Na jako, furt. Že se ti to nezavře. Jo. Dobrý. Yeah. Ježiš, tohle je roztomilý. Jo, jak to je mini, ta mini kráva tady. Vendová reakce mi prozradila, že sakra. To našel. Oh, počkej, takže obchod. Aha, obchod. Já jsem slepej. Já teďka taky. Jako fakt, já jsem slepej úplně totálně. Ono to, já jsem si říkal, hele, o co, že já to teďko nenajdu v tom červeném. A ono to fakt nedokážu najít teďko. Ne, říkej. To najdem. To bude nějaký pidi úplně. Jo. Mám to. No jasný. To bylo hustý takhle no, pěkně schovaný. Opět si mi prozradil, kde to je. Nevadí. Dobrý, to bylo náhodou, ale. Ježiši Maria. To není vůbec jako zábavný vendo, když už jako řekneš, ha, už to mám. Pardon, no. Je, já tady mám taky dobrý. Teda, tady. Tady Mak je. Tady je, u mě. Tady je u mě. Kde jsi to našel? Já ti to neřeknu. Já už ho vidím. Sakra. Počkej, on už je end. Aha. Tak to je nějaký krátký, ale tak dobře, tak to je easy, jo. To je okay. Easy. A mě by celkem zajímalo, můžu potom ty eventy, nebo nevím? Nevím, ale máme tady medium, takže tím pádem teďka to bude teda těžší. Teď to krátvendu už se, už to neříkej, jo. Dobře. Když už teda nebudeš muset. Budu kompletně sticha. Jenže... Ze spoda to nikde není. No právě. Nemá to třeba jinou texturu. Já to mi neříkej, jestli já mám třeba ta křída, no. Hezké prázdniny. Já jsem si myslela ty jako tu houbu. Já taky jsem si myslel, očividně no. Ne, jako. Hele, tyjo, nevím. Hej, to jsme tak slepí. Hej, očividně, jako jo. Nebo jsi to už našela, měla balabutíš? Ne, nenašel jsem nic. Nekecej. Nekecám. Ale ze spoda nic není třeba. No jako přemýšlím, kde by jinde to mohlo zase být, jako že jo? Úplně... Ne, já bych si myslela, že to bude tahle houba. Ta to není. Můžeme třeba dovnitř? Ne. Taky ne. Taky dobře. Nic. To je divný. Hele, ale aspoň konečně máme jako něco... Konečně něco, co nevidíme. Co, no právě. Nebudou to ty hodiny? Já nevím. Tak to je sviňárna. Jako vážně? To ty kraso. Okej, tak teď to bude neviditelný. To si děláš fakt legraci, no tak legraci, to ale ne? Haj, to fakt jako nevíš. No.
To může být vlastně, když se to tak vezme, cokoliv. Úplně cokoliv. No, to může být, no. Doufám, že tady to bude vidět. Ty kráso, jako, no. Očividně asi ne. Počkej, že takhle. Jo, tam jsem nevyskočila. To bylo na mě moc složité. Hmm. No tak tam nevyskočím, tak já jdu sem. Ale to psejeno, že nic není, takže v pohodě. To nevadí, já to zkusím. Nic není, já jsem si myslel, že to je to slunce, že jo, ale... No já taky, tady proklikávám úplně všechno. To je spíš jako soutěž o tom, kdo klikne správný něco a něco najde. Chápu. Nebo bych čekala, že to bude třeba na tom nějakým třeba keři nebo stromu. No, taky bych jako třeba čekal. Jako betvaru toho keře, chápeme se. Ale cože to bude prostě v tom mraku, někde. Ale ty, já koukám na to, jako, jakou mají texturu a ty mraky prostě nejsou jako... Ne, to je úplně hladký. No, koukám na všechny. Nevím, ty vogo. Koukám tak na všechny. Tak víte, když tady bude něco takhle jako vystupovat třeba, jo. To bude asi pro nás oříšek, když to najdem. A co když ti řeknu, že já už ho dávno našel? Ne, jako fakt. Jo. Ale... A já ti dojím, co jdu v tej balamutím. A neřeknu ti to? Neřeknu. Kde to je? Je to vidět nebo to není vidět? Z tvého pohledu to vidět není. Ale ne normálně, jestli to je vidět. Jo, je vidět, úplně v pohodě. Ty vole, kurva, kde to je? Bude nahoře. Když myslíš? Václave, do prdele, neser mě. Budu říkat dobře, tak přihořívá. Byla jsi u toho. Přihořívá. Neříkej mi, že to je to něco nahoře. Ježišmarja, jako vážně. To bude ten problém, že já jsem se tam nemohla dostat. Jo. Nic jinýho. Dobře, tak jdeme teda koukat znova. Tentokrát tady máme toho teda zase víc. Máme tady i hvězdičky. Nahoře už to není. Jak se tam šla hned podívat? No jasný. A možná jestli to nejsou mráčky? Ne, ani mráčky to nejsou. Já ne, já se zkoukám po těch panelákách, nebo co to je. Teďka to bude třeba... Ty jsi to našla? Ne. Nenašla, ale myslela jsem si, že jo. Nebo ono to udělalo, moje myš udělala jiný vzor. A co po mně lezeš? Nebo ke mně lezeš? Po mně... Já nevím, kde to je. Co když to bude nějaký ten žlutý button? Nechceš to pomačkat všechno? No jasně, budu teď mačkat celou dobu prostě celý ty boky. Já nevím, tak jako přemýšlím, že co by to mohlo být. Já mám taky blbej dojem, že makina už to dávno dala. Ty jsi to dala. Ne. Vážně? Ne, jako fakt ne. Že dělá úplně to samý, jako co jsem jí dělal teďko já, že jo? Já to fakt ale nevím. Mně říkej, co je na tom... Máš stromy. Já fakt nevím. Já taky ne. Takový to tady bychom potřebovali příručku. Nebo takový to nápovědu. Ty jsi mi to ukázala. Shit! Super, ale díky. Ale našla jsem to až v tu chvíli, kdy jsem byla u tebe. Jo, to je pravda, no. OK, tak super, aspoň jsme se dostali dál. No, tak teďko jako potěš pán Bůh. Tohle bude... Možná ještě větší oříšek než jo, předtím. To jo, teďka normálně se nějak rozsvítlo venko, že mám úplně totálně světle ksichce mělo. Jinak Maki, já už jsem dávno vevnitř, jo? Já už jsem to taky našla. Ty jsi mi to klikla právě. Aha. Tady to evidentně funguje jako v tom normálním. Ne, to je... Takže příště to nesmím klikat. Se ti to zavírá, no, právě. Příště to nesmím klikat, ok. Tak aspoň už to vím, kdyby náhodou. Kdyby náhodou? Kdyby náhodou. A nelez za mnou, jo? Lesy po jak sobě. Jak jako nelezu za... Jak jako po... Co? Lesy kam chceš, ale ne ke mně. Já koukám všude možně. Počkej, co tady ta láva? Nevím, co v lávě? Nevidím. Mi neříkej. Ano, jak tam je ten dým, tak úplný houby vidím. Konec se jako z rohu, víš, jestli tam no, náhodou. No, teď právě koukám a nic nevidím. No nevidím. Mhm. Ne, no, tak jedině někde jinde úplně, ty jo. Takže z toho tam někdy našla, viď? Kde tam je? Já neřeknu. V tom druhém, viď? Tady.
Tady lidi, jo, když taky, jo, Venda, ten budeš tě hledat. Kde? A prostě, hledej, šmodlo. Počkej, já jsem fakt slatá, i tam v tom jo, tady jich je víc. Počkej, teďka si nejsem jistá, jestli to teda je ten button. Ale vidím dva, což je asi divný, co? No, jestli myslíš ty na těch stromech? No. No to nejsou, no. Ani jeden, ani tam ten vzadu. Do prči, tak jsem to nenašla. Už to zkoušel? Jo. Ne. A přesně to by odpovídalo tomu, jakoby tomu... Odpovídalo, tomu no. Tlačítku. Ty už to našel, že jo? Ne. Nekecej. Všude klikám, nejde nic. Ty vogo. A je blbý, že ono to má úplně jinou texturu, nebo jakože takhle, už to není... koule, že jo, už to může být vlastně cokoliv. Kukýsek to hezky zandal, jako za onačil. To bude zase úplně jakože, no, prostě blbej spot, který my nevidíme. Já bych řekla, že to bude asi někde třeba v té lávě, ale absolutně nevím kde. Já si myslím, že taky, ale já to tam obhlížím celou dobu a není tam vůbec nic. Prostě ze všech stran tam jezdím a nevidím nic prostě. No, ty tam jezdíš, jo? Jo, já tam jezdím. Ani tam nemůžeš spadnout. No, to je jako... taky škoda, já jsem to zkoušel, no, jestli, abych si tam mohl spadnout a rovnou tam všechno obklikat. Takový to, já bych tady klikala úplně všude, ale takový to... No ale teďka už se ti to otevře, to je úplně naprd, že jo? No nevadí, má. Ale já nevím, kde to je, že jo? No, taky ne. Klikám jak magor teda. Já mačkám na všechny i ty stromy a taky vůbec nic. Ty vole, to bude zase úplně... Mám to. To je jako fakt, jsi vzadu? Kde jsi to našel? Aha. Tak to by mě fakt nenapadlo, no. Dobře, a přitom já tam několikrát šla. No. Několikrát a prostě... To prostě není vidět, no. Hele, tamhle, proč je to tamhle nahoře? Nade mnou. Já jsem to tam neviděla. Že to musíš celý možná obskákat, že to je jakože parkourový. A nebo to je na schvál, a bude to někde na začátku. Jo, to je taky možný. Počkej, dobře. Aha, Venda a parkour. Ano. Tak já tam doběhnu a ty se koukej dole, jo? Dobře. Pokud teda nespadnu. A pak, tak zas nic. Smula. Skákej, no hlavně kam, že to dostane, no. Jsem tu. A? A zatím nic nevidím. Můžeš to nějak oblídnout třeba ze všech stran různých? No, koukám, prosím tě. Těžko říct, no. Jako já se snažím takhle jako i k těm krabicím, mezi ty krabice. Zatím nevidím. A nahoře to taky nevidím. Šmarja. Nebude to třeba na tomhle tom. Taky nevidím. Počkej, jak se rozhlednem. Venda klika. Já se pokouším tady, protože na těch krabicích jsou takový jako batny, no, prostě, ale no, nic z toho, jo, protože já už to úplně vidím, že nás ten cookie se chtěl dostat tam hezky nahoru, ale a to by... prd. A bude to tady někde na začátku. No, jako to je druhá možnost. Kurňa, nejde to tady nikde. Ty vogo. Si děláš já úplně srandu, vidím, že třeba lidi už to viděli a my jsme úplný blbci, já jdu dolů. Tak mám jít nahoru já? Jo, můžeš to zkusit, ale třeba vidíš víc než já. Jako schválně, jako jestli se to mi tam něco ukáže, tak schválně, no. Prosím, ukaž se mi ty nějaký traverzy. Třeba tady na těch krabicích, že by to bylo, nebo... No právě, to je to, jak jsem teď koukal. Dejte nám chvilku, mi to zkusíme najít. Ty jsi ho našel? Jo. Maky, ty jsi ho měla přímo před ksichtem. Ježíš, já už to vidím na té krabici. Ježíš, jo, přímo přede mnou. Okej. Okay. To si děláš legraci. Ale vidíš, nebylo to vidět. No, nebylo, no. O, akvárko. Nebylo to vidět a já jsem prostě slepá. Ježišmarja, ale to jako koho by tohoto sakra napadlo, že tam přesně to tam bude v té jedné a ale to fakt barvě. Prostě nebylo vidět. No, nebylo, no. Ta by si koukal furt s tímhletím a jestli to tady je, není. Třeba to bude na nějaký tý želvě, jsem chtěla říct, na tý rybě, třeba voko to bude. A já že, Maky, kde že máš nevíš, želvu? Jak to bude velký, malý, chápeme se. Hele, Maky, kde máš želvu, ty bys řekla já nevím, je to babičky. Ryba, ale to je jedno. Ne, že Makyna by řekla u babičky. Jako taky nevidím nic. Tak vidím, kdy to říkám... byla furt jedna a ta samá barva, no, nebo trošku jo. Jiný... jak to říct, jakoby no, tón. Ten tvár, jak to bylo právě minule, že jo? No, přesně. V tom prvním, v tom easy, ale tady není vůbec nic. Já třeba koukám i na ty postavy, co jsou venku, jo? Jo, tak na ty asi klikat jako nemůžeš.
Tak jako nikdy nevíš, jo? Jo, nikdy nevíš, jo. Nevím. Mám ho. Kde? Písek. To si děláš legraci. Ale našla jsem ho já, našla jsem ho já. Šikula. Oh, tady to bude asi horší. No to teda. Vypadá to, že tohoto je asi finálovej. No, asi. Možná, uvidíme. Asi jo, už tady má své ksichty. Obličeje, ano. Venda, Maki a Venda. Je. Yeah. Jsme tady jako na monitoru, jo? Mystery box. A koukám pod počítače, tam nic. Co když to bude myš? Asi ne, co? To ne, Maki. Dobře, tak počkej, ale ono by to dávalo logiku. No ono to jenom. Je dost podobný právě. Ale ne, ono to, ono to je... Koukám na počítače z druhé strany. Jak to říct? No prostě vždycky to bude čtverec, no, nebude to ani obdelník. Ale tak, co ty víš, najednou bude čtvercovitá? Dobře, tak ne. Nebo třeba takový to, kdyby to bylo jedno tlačítko na tom počítači. Ne, to ne. Ne, to určitě ne, to jako už to, jako to. A tady budem Bob klikat každou Maky, mám to. Máš ne. To? Jo, mám to, dobrý, je to obdelník tentokrát. Ha! Ne, to obdelník nebude, to je jenom čtverec. Jo a tady hele rovnou můžeš k tomu přijít a tady máš interkom. Aha. Na ten klikni. No. A je to tam. Můžeš jít, ty vogo. Tak tohle byl fakt oříšek, tyhle a, ty, dá se asi nedostaneme. No protože nám to nemůže odemknout nic dalšího, že jo? Ne, tady jsme uvězněný teďka. A teď to budeme muset dělat příště opět si znova. Ježiši, no. To snad ne. Jsme tady uvězněný úplně, ale... Ok, druhá, ta medium, ta byla hodně... těžká. Říct, těžká, co se toho, že to bylo fakt napitel. Nebudu zprostá, bylo to fakt hrozný. Najít něco, co vlastně bylo ve stejné barvě, na stejném místě, a chápeme se. Nevadím. Jo. Já věřím tomu, že jste to určitě viděli už dřív než my, ale co se dá dělat, jako nevadí. Doufám, že se vám to líbilo, když tak zanechte like, po případě něco napište do komentářů. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Juuu.